Ahoj! Já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat absolutně úžasný recept. Já to úplně miluju. Jmenuje se to italsky pasta al salmone, nebo česky těstoviny s lososem. Ale pozor, já používám čerstvý losos, jo? To je tak důležité, aby tam byly ty vitamíny a ta čerstvost. Ten recept je tak dobrý, že já když jdu do restaurace a oni to nabízejí, tak vždycky si tohle objednám. Tenhle recept, to není už jenom bombastický recept, ale je to galaktický recept. A co já mám strašně rád na tenhle recept, a to už mě znáte, že je rychlý. Od A až do Z vezme to 10 minut. Poté jdem rychle to připravit. Pro ten náš recept budeme potřebovat tyto ingredience. První a nejdůležitější je to losos, filet od lososu a já doporučuji z kůží. Teď se nebojte, my nakonec tu kůži vyndáme, ale nejdřív my chceme dostat z té kůže všechny takové ty tuky, který zrovna tam je hodně omega-3 a je to zdravý pro nás. Pak budeme potřebovat těstoviny, jo? A samozřejmě tady máte dvě možnosti. Buď si udělat sami vaše těstoviny čerství a na to jsem vám udělal video, ten odkaz je tady. A samozřejmě tohle vezme přece a těch 15 až 20 minut navíc práce pro vás, anebo můžete koupit, dneska už se prodávají velice dobrý a kvalitní těstoviny. Pak, co já v tím mám rád, je česnek. Tam musí být dost česneku, protože ta kombinace, ta ryba a ten česnek je suprová a velice důležitý. Opravdu, to je úplně ta bomba v tím, to jsou malinký kapáry. Kapáry to jsou takový, ono to roste kolem Středozemní moře, jsou to malinký kuličky a pozor, čím menší ty kuličky, čím jsou chutnější a intenzivnější. A tohle už se dá koupit v každém supermarketu, nestojí to moc peněz, je to velice suprový v tímhle receptu. Pak já tam mám rád trochu kyselost. A teď máte dvě možnosti. Buď dát bílý víno, suchý bílý víno a to přidá tu kyselost, anebo jestli nechcete víno, můžete použít citron. Pak velice důležitý je samozřejmě parmesan, trochu parmesan, protože to přidá k tomu úžasnou chuť, koriander. Já rád do toho přidávám pálivou papriku. To přidá zase extra dimenze, jestli vy nechcete, tak přidejte aspoň sladkou červenou papriku, hlavně kvůli barvy. Potom budeme tam používat šlehačku a máslo. Ta chuť toho másla tam je velice důležitá. A poslední dvě věci je sůl a pepř dle příchuti. První věc, co já vždycky rád udělám, já vezmu ty filety toho lososa a umeju je ve studené vodě, jo? Aby se je dobře umyl, pak je osuším utěrkou a pak já ověřím, jestli náhodou tam nejsou kosti. Dneska už co prodávají v supermarketech, tak ty kosti už vyndali, ale bez tak já co dělám, já vezmu takhle ruku a jenom to projdu takhle rukou a poznám, jestli tam je kost a když je kost, tak pinzetou to vyndáme. A první věc, jak začneme ten recept, já tady vezmu hrnec plný vody, zapnu to na maximum, přidám na to sůl, mořská sůl, to je velice dobrý, protože potom ty těstoviny budou dobrý a až se voda bude vařit, tak přidáme ty těstoviny. A hned vedle tady mám velkou pánev, na to přidám slunečnicový olej a dám to taky na maximum a jak bude horký ten olej, přidám máslo a pak budeme smažit ten losos, ale začneme s tou kůží dole. Voda se mi vaří, přidám na to ty těstoviny. Losos jsem otočil dvakrát a teď já vyndám tu kůži. Protože ta kůže zaprvé není estetická a hodně lidí ji nemá rádi, ale co já jsem udělal tím, jak jsem ji nechal osmažit, tak opravdu všechny takové ty vitamíny z toho jsem dostal do ten náš recept. Já rozbiju trochu ten losos na takový menší kusy a tady jsem rozdrtil česnek a přidám ten česnek do té pánve a zamíchám. Nechám to jenom tak 30 vteřin, protože ten česnek není dobrý, když se nám spálí. A hned na to přidám víno. A zamíchám.
jak to víno se mi vypařilo na cca 70%, teď přidám tu šlehačku. A taky teď přidám ty kapáry. Tady ta šlehačka už se mi vypařila taky na takových 50% a já tady se mi uvařily ty těstoviny al dente, jo? To musíme vyzkoušet. A teď já tohle přidám na ta naše omáčka a ten losos. Jak jsem přidal ty těstoviny, tak oni zase do sebe vsákli trochu ta omáčka. A co já teď používám? Ta voda z těch těstovin. Proto já ji solím taky, protože ona chutná dobře, je to teoretický vývar těch těstovin a já to přidám na ten náš recept. Tady já vám ukážu, kolik má nám zbýt taková ta tekutina. Jo? Podívejte se. Ne moc, ale je tam důležité, aby zůstala, že my to teď zahustíme trochu parmažánem. A zamícháme. A vidíte, jak to úplně teď zahustilo. Po parmažán, tak musíme ochutnat slanost toho jídla. To znamená, já to teď ochutnám. Voní to úplně suprově tady, jo, ten česnek úplně suprově. Wow, tohle je úplně fantastiko. To znamená, poslední krok, teď přidáme ty barvy. Allora, tady to je, vypadá to krásně, no chutná to ještě líp. Tam všechny ty chutě, ten losos, těstoviny, parmažán, česnek, to všechno tmelí a není to jenom bombastické jídlo. To je galaktické jídlo. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video. Nezapomeňte, abyste to vyzkoušeli tenhle víkend a dejte hashtag vařte s Michaelem a já to uvidím na Instagram. Já vás zase uvidím příště s novým videem.